Dobrý den, dneska se podíváme na uvolnění fascií, svalů a vůbec všech tkání chodidla pomocí fasciálního míčku. Zaměříme se na takzvané spoušťové body, což jsou místa, která nám mohou nepříjemně zavařit různě po těle. A to přesto, že budeme ošetřovat jenom ty, které jsou na chodidle. Tím, že tam dochází k tahu, kde ten bodík stahuje tkáně z celého těla, když si to představíme k sobě, k svému místu, tak dochází k napětí v jiných částech našeho těla. Takže nebývá výjimečné, že uvolněním chodidla pomocí fasciálního míčku, uvolněním spoušťových bodů na chodidle, dojde k tomu, že kromě toho chodidla, potíží, které vnímáme přímo na tom chodidle, uvolníme i některá jiná místa. Typicky kyčle, pánevní dno, záda, tedy zejména páteř a svaly kolem ní, a nebo třeba se zbavíme bolestí hlavy. Opravdu tento míček je skvělý v tomhle ohledu a to neříkám, protože bych ho chtěla někomu vnucovat a prodávat. Říkám to proto, že to cvičení je poměrně jednoduché, dá se dělat každý den, nemusíte oproti jiným fasciálním cvičením ho omezovat třeba na 1 nebo 2krát týdně. Můžete opravdu každý den mačkat a ty výsledky přicházejí v řádech dnů a týdnů, 2-3 týdny a většinou se zbavíme těch největších spoušťových bodů a skutečně můžeme pocítit úlevu mnohde jinde na těle. Kdo ke mně ostatně chodíte na lekce, tak víte, že s míčkem pracujeme téměř vždy, i když většinou zůstáváme u toho cviku. Než se na to vrhneme, tak si uděláme takový malinký testík. Jenom bych vás požádala, abyste se předklonili, nechali propnutá kolena a zjistili, jak hluboko se dokážete dlaněmi dostat dolů. Jestli je to opravdu hodně hluboký předklon, jestli se dotknete špičkama prstů, jestli visíte někde ve vzduchu, pokud ano, tak kde. Jenom abychom to zavnímali. Teď půjdeme míčkem po chodidle, nebo chodidlem po míčku, chcete-li. Položíme míček tam, kde nám končí tady ty polštářky měkké chodidla a začíná nám taková ta další část klenby, tak tam vložíme míček na té palcové hraně. Máte to zvýrazněné na obrázku tady někde pode mnou, takže ten první bod, který je na palcové straně, zatížíme skutečně celou vahou, opravdu celou vahou na ten míček šlápnu, aby se mi mohl do těch tkání vpít, řekněme. Pokud cítím bolest, dýchejte do břicha a zkuste tu bolest rozdýchat. Pokud je ta bolest opravdu nesnesitelná, samozřejmě můžete ten míček opustit, ale pokud to jde, tak ho zkuste spíš podržet a prodýchat tu bolest do bříška, vydržet třeba 10-15 vteřin, povolit a vrátit se zpátky ještě jednou k tomu bolavému místu. Pokud to místo vůbec jako vás netrápí, moc nevíte, o čem teďka mluvím, tak si posuňte míček blíž k malíkové hraně a znovu ho celou vahou zatížte. Jo, jakmile zatížíme ten míček, opět prodýchám, pokud to bolí, pokud to nebolí, jdu dál, pokud to bolí, klidně se k tomu místu naopak ještě vrátím. A opět můžeme posouvat dál k malíkové hraně. Zavnímáme. A potom klidně ještě dál, až se dostaneme úplně na okraj toho chodidla a následně podél toho chodidla posouváme míček směrem k patě. Zase kousíček centimetr po centimetru. Můžete v tom zůstat mnohem déle, než jsem teďka já. Pokud cítíte, že vás to místo trápí, nebojte se zůstat tam trochu déle, prodýchat a posunout se až ve chvíli, kdy cítíte, že je to v pohodě. Až se dostaneme k patě, tak zase podél paty budeme směřovat k palcové hraně. Jo? Posouváme. A vždycky zatížíme celou vahou. Klidně zůstáváme déle. Já teďka jdu docela hodně rychle, aby to video nebylo zbytečně dlouhé pro vás, abyste si ho rychle mohli nakoukat, ale cvičit můžete potom sami. Podle toho obrázku, který tam máte, postupujeme v takovém písmenu C, nebo
obrácené C podle toho, na které noze zrovna cvičíte. A když se dostaneme až zase k té palcové hraně, tak můžeme udělat to, že tím míčkem promačkáme i tu klenbu. Tam bych nezůstávala úplně dlouho, ale opravdu spíš jenom tak promačkat, proťupat. A můžeme promačkat, ať to není líto, i těm polštářkům pod prsty, anebo naopak klidně zašlapat do paty. Ten míček to všechno zvládne, když se podíváte z boku, tak já opravdu celou vahou se na něho zatížím a pak zase pustím. On je v pohodě, pořád drží hezky tvar, nemusíte se bát, že si ho nějak zničíte. Je prakticky nezničitelný, pokud vám ho nerozkouše pes. Tak, promačkáme. A teď si jenom dáme chviličku, abychom zavnímali, jaký je rozdíl mezi tou ošetřenou a neošetřenou nohou. Jak vnímáte, jakým způsobem se změnila kvalita té nohy? Jestli je plošší, jestli je uvolněnější, jestli je jakoby uzemněnější, jestli cítíte něco, co cítíte, že by mohlo být lepší teďka v tuhle pro to chodidlo, anebo jestli jsou ty nohy úplně stejné a byl to ztracený čas. A kromě chodidla zkuste zavnímat i oblast pánve a kyčlí. Jestli náhodou necítíte, že na té straně, kde máte ošetřené chodidlo, je ta kyčel jakoby níž, uzemněná, anebo naopak, jestli se vám trošičku nenazvedla v tom smyslu, že cítíte, že je lehčí. Obě možnosti se dějí, takže zase zkuste zavnímat, jestli se náhodou něco nestalo i v těch vyšších sférách, nejenom v tom chodidle. A pak si ošetříte i tu druhou nohu. Já vás teďka nebudu zdržovat svým mačkáním, klidně si to vraťte zpátky a dělejte to stejné na druhou stranu. Zase já to většinou dělám od palcové k malíkové, zpátky k patě a zpátky k palcové, ale to je úplně jedno, kterým směrem a kde začnete. Já bych na nic nezapomněla, tak mám takovou rutinu, ale vy si to můžete udělat jakýmkoliv jiným způsobem, anebo jít rovnou po těch místech, které vás třeba trápí. Pozor, na každé noze je to vždycky něco jiného a může se to měnit v průběhu času. A až budete mít ošetřenou i druhou nohu, tak vás poprosím zase, abyste šli do hlubokého předklonu. S propnutými koleny a jenom zavnívali, jestli vám to neuvolnilo zadní stranu stehen. Pokud ano, je velká šance, že vám to uvolnilo i dál záda, že vám to uvolnilo třeba i ty vazy, které směřují potom k hlavě a fascie, které se nám táhnou až na čelo. Je dost pravděpodobné, že to uvolnilo celý ten zadní řetězec. Tak jo, teď už je to jenom na vás. Můžete každý den, zabere to pár minutek a můžu slíbit, že minimálně chodidla vám poděkují a když ne chodidla, tak 100% něco z těch dalších sfér a možná celé tělo rovnou. Užijte si.